Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny zpět u mého let's play kariéry v Motorsport Manageru za Predator Racing Group. Nacházíme se před velkou cenou Velké Británie a to pouhých 10 dnů bohužel před dalším závodem, takže skutečně hodně málo času na to cokoliv důležitějšího připravit, ale určitě do toho dáme všechno. Vítám vás u dalšího dílu a právě teď na svých obrazovkách sledujete mistra Nikolaje Surikova. To je samozřejmě jezdec, kterého nemusím představovat, to je náš největší problém, zdá se, v této sezóně. Poté, co přestoupil z Panther Racing týmu do Steinmannu, tak jezdí opravdu skvěle. No a navrhovali jste mi v komentech, že bych možná mohl zkusit ho podepsat a vzít ho k sobě a trošku takhle kulišácky si pomoct a pomoct našemu týmu. A říkal jsem si, to by nemusel být úplně špatný nápad. A jak vidíte, stalo by nás to zatraceně hodně peněz. Ale to by ještě se dalo nějak zkousnout. Já myslím, že bychom to snad mohli i nějak finančně jakoby dát dohromady. Ačkoliv bychom se zprvu dostali do mínusu, tak bychom se z toho mohli vylízat teoreticky. Ale samotný jezdec nemá absolutně zájem k nám přestoupit. A nedivím se mu samozřejmě, protože je teďka ve skvělé pozici. V podstatě asi by se dalo říct jednou z nejlepších týmů, nebo možná i nejlepším týmu. A daří se mu, takže nemá vůbec důvod, takže tohle je pochopitelné a realistické. Takže tenhle nápad nám nevyjde a budeme se muset spolehnout na náš tým, na naše zdroje, na naše jezdce, na naše mechaniky, prostě musíme to zvládnout. Já věřím, že do toho dáme všechno a že to bude jen a jen lepší. Pracuje se nám na novém motoru, pracuje se nám na nové budově pro naši továrnu, která nám zvýší příjem. Máme tady také 4 nové sponzorské nabídky, a sice 3 kompletní na slotu 4, takže na to už se můžeme i rovnou podívat. Máme tady 3 hvězdičkovou a 2 dvouhvězdičkové. Všechny 3 docela dlouhé a to není úplně ideální. Rovnou můžeme zavrhnout Bango, protože to je katastrofická nabídka, hodně špatná tedy. Mizerná na to, že to je dvouhvězdičková. I v technologii nevypadá úplně nejhůř. Ale Takashima je tady drtí celkem velkým rozdílem. Ano, ano, je to na 13 závodů, takže je to dost. Teoreticky bychom se mohli spokojit i v technologii, ale jako ty 4 závody to už nehraje tak velkou roli. A přece jenom je to téměř dvojnásobně více, protože i přes ten bonus navíc na ruku, který je minimální a vykryje se v podstatě jedním závodem s Kashimou, tak myslím, že tahle z nich je prostě nejlepší. Takže zvolíme Kashimu. Podepsán nový sponzor, tady už ho máme na našem voze, na bočním křídle i nahoře. A ještě tady máme jednu nabídku na slotu 3, ale tu nemusíme řešit. Ishikawa, OK. Whisky dokonce, 3 hvězdičková. Ale cíl je první místo a to už je trošičku problém. Nicméně počkáme si na další nabídky, ještě budou možná 2 nějaké lepší. Uvidíme, 10 dnů nám zbývá. Můžeme se také podívat ještě, jak jsme na tom se součástkami, na čem se nám pracuje. Nedávno jsme dokončili tu epickou převodovku, takže tam teďka musíme zamakat, co nejvíce to půjde na té spolehlivosti, ale jak vidíte, měli bychom to do závodu stihnout naprosto v pohodě. A samozřejmě se budeme více soustředit na tu spolehlivost, ale tohle je naše v podstatě poslední součástka, kterou potřebujeme vyřešit, co se týče spolehlivosti, do té doby, než zahájíme nějaké ty nové motory, ty se ale nestihnou do dalšího závodu vyřešit. Takže to bychom měli. A uvidíme. Co se týče naší posádky pitstopové, tu jsem myslím řešil po skončení natáčení minulého dílu, takže tady by mělo být vše v pohodě, vše připraveno na další závod a teď už to můžeme posunout dále. Máme tady také nějaké e-mailíky, 6 dnů před závodem nám tady Molly Fox hlásí. Petře, musím ti říct, že je úplně úžasné řídit vůz, který jakoby žere tak málo paliva. Dává nám to šanci vytáčet ten motor maximálně a útočit. Měl by se ujistit, že budeme mít tuhle skvělou efektivitu spotřeby paliva i příští sezonu, protože je to prostě skvělé. Takže jsem rád, že jezdci jsou spokojeni s naším vozem, s naší šasy. To je samozřejmě paráda, paráda. Máme tady další jednu sponzorskou nabídku, takže už jsou 2, ale počkáme si na tu 3. A poté se rozhodneme, mrkneme. Máme tady také report ohledně dalšího závodu. 13-kolový závod, 20% šance na dešť. Nejvíce se samozřejmě věří v médiích obecně se věří nejvíce Scuderii Rossini na této trati a budeme mít k dispozici supersofty, softy a mediumka. Je to trať, kde by teda mimochodem mělo pršet během závodního víkendu, ale je to trať, která má velice vysoké opotřebení pneumatik a to je pruser z
spotřeba paliva je celkem nízká. No uvidíme, ale zase je to vybalancováno menším počtem kol, uvidíme, jak to bude vypadat. Dámy a pánové, máme hotový ten motor a tady už se díváme na vývoj motoru do nového dalšího. Tady bych vám chtěl ukázat jednu mou zajímavou myšlenku, která mě napadla a asi bychom se o to mohli pokusit, protože když se podíváme na ten nový motor a na ty naše staré motory, tak používáme dva velice rozdílné. Ten jeden má 1384, druhý 1281, takže celkem jakoby velký rozdíl mezi nimi a ten nový má 1395, takže tím novým se oba ty naše motory, které budou mít naši jezdci na voze, srovnají a bude to velké zlepšení vůči tomu jednomu horšímu. Takže jsem začal pracovat na jeho spolehlivosti, což samozřejmě teď nestihnu, ale do dalšího závodu by to mělo být v pohodě. Tím pádem bych si myslím mohl dovolit zkusit udělat nový motor, který nepoužijeme, který prostě zkusíme co nejrychleji sfrknout, abychom se dostali na tu další sadu bonusu a udělali ještě jakoby o úroveň lepší motor a ten už bychom zlepšili. Protože když bychom udělali druhý podobný motor jako ten, který jsme teď udělali, tak oproti tomu druhému původnímu to nebude moc velký rozdíl. Takže já jsem se rozhodl, že bych zvolil tady ten bonus, který sníží o 2 dny ten čas vývoje, což je pěkné, teď potřebujeme prostě být rychlí. A z té druhé sady bych zvolil tenhle bonus, který nám o 3 dny ještě sníží ten čas vývoje. Ano, je to riskantní součástka, takže nám zvyšuje riziko odhalení. Jenomže, jak říkám, byl by to motor, který bychom nepoužili, takže nám to může být jedno. A dosáhneme tím toho, že ten další motor by byl hotový za 7 dnů, což je masivní rozdíl a oproti běžnému času, kdy se motory dělají. A tím pádem bychom velice rychle se mohli vrhnout na ten další motor, který už by byl potom mnohem lepší a mnohem výkonnější. Takže já myslím, že to udělám, myslím, že to je dobrý nápad a že by to mohlo skutečně pomoci. Takže pojďme to tedy potvrdit, doufám, že jsem na nic nezapomněl jsem vůbec na nic. Bude nás to stát 1 520 000, ale s tím jsme samozřejmě počítali. Nic neočekávaného to není. No a pracuje se nám tady na té spolehlivosti toho předchozího nového motoru a na té převodovce, která je 3 dny před závodem na 87%, takže věřím, že to stihneme za ty 3 dny úplně krásně dostat na 90, možná i ke 100, takže uvidíme. Dámy a pánové, to bychom měli. A co se týče sponzorských nabídek, už máme i 3 nabídky u toho druhého slotu. A jak vidíte, máme tady Ishikawu, Sangyu a Northern Harbor, 3hvězdičkovou a 2 2hvězdičkové. No a Ishikawu pouštím z hlavy, protože první místo a výše, tohle se nevyplatí. Druhé místo a výše je i tak dost riskantní, ale ještě se to dá občas použít. A z těchto dvou bych asi zvolil Northern Harbor, protože jako ten bonus je skoro stejný za to splnění toho cíle, ale je to trošku kratší deal, což vždycky mám raději. A dostaneme i na ruku 1 250 000, takže v podstatě se nám teď vrátí veškerá ta investice téměř za ten motor nový. Takže myslím, že zvolíme Northern Harbor. Pojďme to tady odbouchnout. 1 250 000 putuje zpět na naše konto, takže jsme na tom zase finančně o trošičku lépe. No a máme zase na nějakou dobu postaráno o naše sponzory. Northern Harbor je konkrétně také na bočnici toho zadního křídla. Tak dámy a pánové, je to tady, další závod je těsně před námi a nasadil jsem tedy na vůz Ricarda Graffa tu novou epickou převodovku, kterou jsme dodělali minule a je to výrazné zlepšení oproti té původní originální, nejenom výkonnostně zatím, ale i navíc brutální bonus pro tu kvalifikaci, takže určitě by to Rickovi mělo pomoci a doufejme, že už uvidíme okamžitý výsledek toho zlepšení v té blížící se velké ceně. Bude to ale zajímavé a doufáme, že oba naši jezdci předvedou co nejlepší výkony. To bychom tedy měli. Co se týče sponzorů, i tentokrát zvolím tady Aikus. Dokud ho máme, tak bych ho chtěl využívat, protože na to, že to je od 6. místa a výše ten cíl, tak 650 000 je pěkná suma, protože je to jenom o kousek méně než Northern Harbor, který má 2. místo a výše, takže ten Aikus je fakt super podle mě a dokud ho máme, tak bych ho chtěl teďka využívat. Co se týče pneumatik na tento závod, je to tedy na 13 kol a to jsme v minulosti celkem úspěšně jezdili s jedním z jezdců, s Graffem, bez zastávky v boxy. Já myslím, že nám to většinou vycházelo, že bychom to mohli zase zkusit znova risknout. Uvidíme samozřejmě, jak to bude vypadat. Problém je, že je zatracený déšť v tréninku, takže nestihneme moc bonusy najezdit na kvalifikaci a závod, ale uvidíme, jak to bude vypadat.
Takže co se týče Moly, tak tam určitě pojedeme na nějakou agresivnější strategii, ta nevydrží celý závod bez zastávky v boxech, takže super softy nebo softy dáme. S tím, že bude potřebovat na kvalifikaci určitě aspoň dvě sady na trénink, tak na závod, pokud bychom měli tedy, takže na jedné začne přezuje, OK, takže dvě, potřebujeme určitě čtyři, pět minimálně, ona mediumka potřebovat určitě nebude, když tak softy při nejhorším, tak dáme jí 6-2-1 a Degraf řekněme na trénink určitě aspoň jednu sadu, na závod potřebuje jednu sadu, takže řekněme, že mu dáme tři sady, softy asi nevyužije, ale dáme mu když tak jednu, kdyby náhodou, a na kvalifikaci určitě aspoň dvě sady a na trénink ať také zlepší ten bonus. Takže myslím, že 4-2-3-6-2-1 dáme, to by mělo být, doufejme, tak akorát, aby to pokrylo naše potřeby, a myslím si, že je vše připraveno. Vše je připraveno, dámy a pánové, teďka mě tady čeká trénink a také kvalifikace za chviličku a poté se vrhneme do závodu. Držte palce, jdeme na to. Tak dámy a pánové, trénink je za námi, dopadl relativně dobře, nebo respektive lépe, než jsem doufal vzhledem k tomu dešti, který byl slíben a který také přišel a výrazně nám ovlivnil ten trénink. Nakonec se nám zvládlo dostat alespoň nějaké bonusy, ne všechny, které jsem plánoval, ale aspoň nějaké, takže uvidíme. Časy našich jezdců nebyly úplně špatné v průběhu tréninku, 8.-9. místo nakonec, ale bylo to ovlivněno jejich deštěm a různými strategiemi a tak dále, takže uvidíme, kdo je překvapivý vítěz toho tréninku, je Sanjay Modi. Ten nebývá tak vysoko, ale má samozřejmě čas na nejměkčí sadě oproti ostatním, kteří měli tvrdší, takže je to trošičku zkreslené. Teď už ale pojďme na kvalifikaci. Tak dámy a pánové, bonusy nastaveny a jak vidíte, prší nám i zde, což nebylo v předpovědi, ale prší nám jako z konvesta, ale nám ještě pokračuje dešť z tréninku. Vypadá to, že bude vydatný, ale že by potom měla trať oschnout, takže nějak v druhé polovině kvalifikace by mělo být sucho, pokud nezačne pršet znovu zase, což je možné, to počasí je tady celkem divoké. Takže uvidíme. Jako bonusy mám kvalifikační trim na level 3 u obou. U Degrafa jsem dal super overtake mod samozřejmě, jak vidíte, bohužel super softy se mi podařilo stihnout zajet pouze na level 2 ten bonus, ale aspoň něco. No a uvidíme, co to počasí. Uvidíme, co to počasí, dámy a pánové. Pojďme se na to vrhnout, jak vidíte, nastavení je pohodové. Zvládl jsem to na fialové smajlíky, takže perfektní nastavení vozu. Pojďme se tady vrhnout na tu kvalifikaci. Nemá smysl teďka absolutně vyjíždět na trať vůbec, ale vůbec ne, takže můžeme to pěkně zrychlit. Posuneme se a tady už bychom měli vidět blíže to počasí, jestli bude lepší nebo bude horší. Když tak bychom zajeli i na těch interkách před tím, než to oschne, pokud by tam měl přijít zase nějaký další dešť. Uvidíme, vypadá to, že žádný dešť by neměl přijít, že tam dokonce vysvětne sluníčko, dámy a pánové. Takže já myslím, že pomaličku, polehoučku se bude přezouvat samozřejmě na suché pneumatiky. Ještě to nemá vůbec smysl, protože ta trať je ještě mokrá, tady ty časy nebudou dobré, takže zbytečně teď ničit ty pneumatiky a zkoušet to. Já myslím, že když vyjedeme zhruba teď, tak bychom ještě mohli stihnout dva kvalifikační pokusy. Pneumatiky navíc na to máme, takže nevidím důvod to neskusit dvakrát. Já myslím, že to stihneme snad, takže bychom měli mít ještě dva solidní pokusy, což by nám určitě pomohlo. Takže pneum nasazený, holka, padej na trať a Degraf pojede o kousek za tebou, ne úplně za tebou, takže nasaď si super softy, ty je nebudeš potřebovat na závod, doufejme, a i kdyby ano, tak jednu sadu mu tam ještě nechám, takže paráda. Takže i on má nastavený samozřejmě super softy nejměkčí, oba už jsou tady na trati, jak vidíte, i ostatní jezdci už tedy postupně přezouvají na ty suché pneumatiky, pochopitelně. Pojďme zrychlit to naváděcí kolo. Moli je ještě v outlapu, teď nám tady protíná cílovou čáru a míří do toho rychlého kola. Mezitím nejrychlejší kolo Wolfgang Schmidt, první z jezdců na těch suchých pneumatikách. Moli Fox, ale nejrychlejší první sektor, ale už jí o něj někdo obral a vypadá to, že to je její týmový kolega. V druhém sektoru také nejrychlejší Molina. Ale hned po ní opět Degraf. Moli protěla cílovou čáru a dostává se na průběžné první místo. Degraf hnedka po ní a pole position, virtuální pole position zatím sebral. Skvělé časy od našich dvou jezdců. Parádní vstup do té kvalifikace a vypadá to, že bychom skutečně ještě no mohli stihnout jedno kolo. Asi nestihneme. 1.11, to bude hodně těsné. Jestli ale holku pošleme okamžitě na trať,
Tak to stihneme. Takže další sadu, klidně ne, proč ji nevyplýtvat, máme jich dost, takže okamžitě zpět na trať. A tady jede graf, 1.42 ještě to stihne, jednu sadu má, jednu bude mít když tak pro závod, kdyby náhodou to nevyšlo s těma mediumkama, tak jak plánujeme. A pojďme to zkusit ještě jednou, stihneme najet to naváděcí kolo, než nám vyprší čas té kvalifikace. Zatím nás nikdo ještě neohrozil. Jak vidíte, tady někteří jezdci čekali skutečně až na závěr, tady to jsou všechno ty pomalé časy na těch, mokrých pneumatikách, nebo přechodných pneumatikách, takže teďka, podívejte se na to, Zoe Sharp samozřejmě jde dopředu. Ta má teďka, suverénně nejrychlejší kolo, i když DeGraff byl jenom těsně za ní, škoda, tak doufáme, že se DeGraff zlepší. Má tady fialový sektor, Molly Fox se bohužel nezlepšuje, pojďme se přepnout na DeGraffa, který tam bude bojovat se Zoe Sharp. Ona už se nezlepší, DeGraff má nejrychlejší časy ve druhém sektoru, dámy a pánové. Yes! Yes! Je to tam! Ukradli jsme Zoe Sharp, raketě Zoe, pole position s jejich rukou. Molly Fox tady nakonec sedme, pěkné místo. A DeGraff si zajistil tady pole position pro další závod, ale bohužel má samozřejmě za sebou Piráty ze Steinmannu a ze Scuderie Rossini, tradičně zase dost vysoko, nebo tradičně, v minulém závodě vysoko nebyli a přesto závod zajeli úplně neskutečně brilantně, takže když teď budou za mnou, tak to ani nechci vidět, co se bude dít v tom závodě. To bude masakr. Molly Fox porazila dalšího Steinmana Sanjaya Modiho a jsou tam také Panteři a jinak nikdo a na chvostu Velan Racing Team. Dámy a pánové, máme splněn i ten sponzorský cíl, 325 tisíc putuje na naše konto, no a uvidíme. Pojďme tedy na závod. Tak dámy a pánové, vše je připraveno. Jak vidíte, na závod už by nám nemělo pršet, alespoň v úvodu tady bude pěkně slunečno, ale bohužel teploty ještě stále nízké, což je průser, protože bude dost obtížné udržet teplotu na našich pneumatikách, především s DeGraffem. Molly bude mít někší sadu, tak tam to snad zvládneme, ale DeGraff bude mít problémy a to by mohlo tu naši strategii ovlivnit, ale přesto se o to pokusím a uvidíme, jak to bude vypadat. Takže DeGraff startuje z prvního místa, díky té nízké teplotě dám i v úvodu trošku tlačení našim jezdcům, ať to zatlačí na ty pneumatiky a zkusí je zahřát trošičku a uvidíme, jak to bude vypadat, trošičku zatlačíme i na palivo, zkusíme odstartovat co nejlépe to bude možné, trošičku jsem také zlepšil výkonnost na úkor spolehlivosti, no a já myslím, že se na to můžeme vrhnout. Dámy a pánové, držte palce a jdeme do akce. Zoe Sharp tady druhá, za námi Surikov a Bergman. Tohle jsou prostě tři největší naši rivalové. Obrovský problém. Molly Fox bude startovat po boku Sanjaya Modiho. Matthias de Wolf má zranění. Tak uvidíme, jak moc ho to ovlivní Amy McLeod. Tam je vedle něj spousta jezdců na různých strategiích, takže uvidíme. Dámy a pánové, červené světla se nám rozsvěcují. A závod byl právě teď odstartován. Skvěle tam odstartoval Nikolaj Surikov, který se dostává na druhé místo. Molly Fox 8. DeGraff si drží první příčku, ale Surikov na nejměkčí sadě už se vrhá kupředu. Jak vidíte, teploty pneumatik hodně nízké. Ale Surikov má úplně odlišnou strategii než my. Bohužel, Partanen tam skvěle odstartoval. Naopak, Rossini se tam propadá teďka. My se musíme co nejdéle udržet s DeGraffem vepředu. Co nejdéle to půjde, se musíme udržet s DeGraffem vepředu. A hlavně ta teplota těch pneumatik. I přesto zahřívání se nedaří ta teplota dostat nahoru. Potřebujeme teďka na chviličku dát neutral, podržet to trošičku. DeGraff tady bojuje o třetí příčku s Jensem Bergmanem, ale tomu asi úplně nevíde. Vypadá to, že by na chviličku ještě mohl zůstat čtvrtý, ale myslím, že to neklapne. Navíc teďka tady bude útočit samozřejmě Sanjay Mori, který se dostal dopředu. Molly Fox nám klesla až na 12. místo. Graf se opět statečně snaží držet, ale samozřejmě na té tvrdé sadě nemá šanci konkurovat těm top týmům, ještě navíc o dvě sady s měkčími pneumatikami. Pojďme sklidnit trošku i palivo, ať to nepřeženeme a nezničíme si příliš ty součástky, protože to by také mohlo být závěru závodu třeba kritické. Tady už je raketa Zoe Sharp, která tlačí na DeGraffa, který zkusí co nejvíce zbrzdit. OK, neskusí co nejvíce zbrzdit, protože už je před ním. Je šestý. Ale nesmí ztrácet, nesmí příliš ztrácet, to bude klíčové. Teplota pneumatik už je na voze DeGraffa hodně špatná. A tohle bude šílené zvládnout. Jsme ve třetím kole, dámy a pánové, tři kola ještě musí vydržet.
Molly Fox, pojďme trošičku zatlačit s ní, zvýšit tu teplotu těch pneumatik. Jakmile se dostanete do té spodní hranice, tak je to průser. Budeme to muset neustále asi přepínat s grafem a pokoušet se to udržovat trošičku v těch středních hodnotách ty teploty. Teplota zdá se nezvedá, stále 16 stupňů, počasí vypadá, že stále slunečno, OK, alespoň tohle je pozitivní. Jsme tady v šestém kole, 65% na voze Molly, 79% na voze Degrafa, 10 kol nám zbývá dokonce, 6. a 9. místo, Molly Fox se dostala trošičku kupředu. Je dobré, že se držíme alespoň Modyho. No, obecně ta strata není úplně nejhorší, máme 6 sekund na Surikova. To není úplně zlé, navíc de Graaf teď měl pěkné časy. Ta teplota se ale nedá zvednout, ty pneumatiky nejde zahřát, to je šílené. Zkusíme na jedno kolo dát útočný režim, abychom to zvedli, tu teplotu. Tady už je to v pohodě u Molly Fox, ta teďka na chviličku zvolní. A uvidíme, našetřili jsme palivo, takže zase když budeme potřebovat, nebude v tom problém. Pojďme se na chviličku přepnout na Molly, která tady je ve skupince s Verkruisem, Amy McLeod a Camille Piaget, která tam je o kousek vzadu. Molly Fox se zdá se chystá na útok v nájezdu do pátého kola. Právě teď protla cílovou čáru a útočí a dostává se na osmé místo kupředu. Zatímco de Graaf tady je těsně za Modym, což je skvělé na to, že má Mody o sadu měkčí pneumatiky. Tak ale teď už musí zase de Graaf sklidnit. Nevypadá to úplně nejhůř to opotřebení, na to, že jsme téměř v polovině závodu, takže to je fajn. 42% v pátém kole, ještě jedno kolo musí minimálně holka odkroužit, takže uvidíme, můžeš zkusit zatlačit minimálně na jedno kolo. Z 8 sekund ztrácí de Graaf na vedoucího Surikova, to je stále dobré, i v případě samozřejmě, že de Graaf zajede do boxu, tak stále to je náskok, který by nám úplně bohatě stačil. Amy McLeod nazouvá nejtvrdší sadu, kterou máme pro tento závod k dispozici. Jsme v šestém kole, nesmím zapomenout nastavit pitstop pro naši holku, takže teďka už to sežvíká na maximum v tomto kole. Tlač holka, a pojďme jí nastavit pitstop. Samozřejmě ten druhý stint bude mít trošičku horší, ale bude podle mě lepší, lépe udržitelnější, protože co jsme si zvykli vídat, že když nazujete nové pneumatiky během závodu, tak mají vyšší teplotu než ty, na kterých startujete. Už jsou také jak kdyby předehřáté, řekněme. Takže věřím, že to bude i nyní v tomto závodě takto fungovat. Zastávka tady připravená, s palivem nic samozřejmě řešit nemusíme, jelikož se netankuje. A pojďme na to. De Graaf samozřejmě zůstává, teplota je tak na hranici, ale zase bude pomaličku klesat. Bude to těsné, bude to velice těsné s tím opotřebením těch pneumatik na voze de Graafa. Holka tlačí se, když může. Teďka solidní časy. Už je to skoro 10 sekund, které ztrácí de Graaf, zatím ještě nikdo z té špice do boxu nejel. Molly Fox tady v boxech, zastávka se obešla bez chyby, jestli jsem viděl správně. Pojďme dát neutrál na první kolo, poté co vyjedeme z boxu. Samozřejmě Molly Fox vyjíždí na 19. místě, což není úplně ideální. Čekal jsem, že budeme trošku výše. Uvidíme, jestli pojedou ostatní na těch mediumkách stejně jako de Graaf také, bez zastávky v boxech, nebo jestli přezují. Zatlačíme teďka trošičku i na motor. Pneumatiky jsme opět zvedli, takže pojďme dát zase standard s mistrem de Graafem a uvidíme. Jsme na 49% závodu, zhruba v polovině závodu. Surikov z prvního místa zajíždí do boxu, dámy a pánové. Pojďme se přepnout na Ricka de Graafa, který tady právě prosvištěl po té cílové lajně. Surikov přezouvá na čerstvou sadu červených pneumatik a ztrácí zhruba 6 sekund. De Graaf se mezi tím dostal přes Modyho, což je moc pěkné a moc fajn. A Nabil Verkruis zavaroval, máme tady safety car, to je obrovský problém. To je obrovský neskutečný problém pro tento závod a naše strategie končí v troskách. Naše strategie, dámy a pánové, bohužel končí v troskách. Nejenom, že všichni ti jezdci ze špice teďka budou mít úplně pit stop zdarma, ale veškerá naše výhoda i navíc bude kompletně zničena. Takže celý závod je v troskách, protože Molly Fox zajela do boxu, ostatní pojedou do boxu teď. De Graaf pro něj taky totální katastrofa. Takže to je neskutečně brutální. Mohli bychom toho využít a zkusit přezout také s de Graafem, jenomže s de Graafem nemáme na jiné pneumatiky bonusy a navíc, no mám tady ještě jednu čerstvou sadu Supersoftu, která může vydržet 8 až 10 kol, tak teoreticky bych toho mohl využít, protože jakoby tohle asi nemá vyloženě smysl.
do těch boxů nejet, protože ostatní jinak budou mít brutální výhodu vůči mě, protože žádný náskok mít nebudu, nemám šanci se tam udržet, takže prostě De Graaf musí zajet pro nové pneumatiky, tomu nic jiného nezbývá. A tam bych prostě ztratil výrazně. No a co s naší slečnou číslo 2? Tam je to asi úplně jedno. Tam je to asi úplně jedno, nemůžeme ale šetřit pneumatiky, protože samozřejmě bychom tím tu teplotu dostali jakoby mnohem níže, než by bylo potřeba. Takže uvidíme. No to je velice špatné. Nabil Verkruz nám teď výrazně zkazil skvěle rozjetý závod, který myslím by mohl bez toho safety caru dopadnout dobře, ale takhle to bude asi průser. Molly Fox samozřejmě pokračuje. A teďka už se můžete podívat, že všichni ostatní budou zajíždět do boxu. Ano, samozřejmě celé startovní pole zamíří do boxu. Vypadá to, že se tam stihne i opravit vůz, protože času mají dostatek. Je to špatné, jak vidíte, jeden za druhým, všichni míří do boxu. Jakoby ta umělá inteligence je v Motorsport Manageru neskutečně lepší než v F1 2017. Opravdu, ty týmy a ty jezdci dokáží mnohem lépe reagovat na dění na trati a využívat těch pitstopů a safety carů, a protože jakoby umělá inteligence v F1 2017 je úplně stupidní. To, co tam někdy předvádějí, naprosto neskutečné. A nevyužijí vůbec v zajetí safety caru a tak dále a tak dále. Takže De Graaf po zastávce v boxech na třetím místě, jak vidíte, Bergman samozřejmě, Partanen před ním, třetina zvoli pneumatiky před chviličkou. Tohle bude tuhá bitva, na kterou De Graaf není připraven, protože nemá ani žádný bonus na ty pneumatiky. Ostatní mají navíc ještě lepší vůz, nemáme žádný náskok, který bych si mohl aspoň udržet. Takže pojďme to zrychlit, dámy a pánové, safety car zajede do boxu v následujícím kole, ještě se tady nebude závodit, ještě jedno kolo budeme kroužit na trati, takže v podstatě téměř až do cíle, takže uvidíme. Molly Fox tím pádem samozřejmě má úplně po závodě, protože ta nemá šanci s tím teď nic vůbec udělat, má horší pneumatiky než všichni ostatní. Safety car nám míří do boxu, holka, bohužel, Nabil Verkruz jí zkazil závod stejně jako De Graafovi, ale musíme z toho zkusit vytěžit maximum. Safety car nám zajede do boxu, pojďme to zrychlit. Můžeme, myslím, už dát medium tlačení na motor na obou vozech. No a myslím si, že také můžeme dát maximální útočný režim na obou vozech, jak co se týče paliva, tak co se týče pneumatik, protože teďka už se prostě pojede na tvrdo. Máme našetřeno, součástky to vydrží a pojďme na to. De Graaf se bohužel propadá po tom restartu výrazně, útočí na něj Steinmanni, propadl se i za Partanena a samozřejmě Scuderia Rossini nám ujíždí. Tohle je, dámy a pánové, možná zvrat celé sezóny. A pokud jsme měli ještě nějakou malou naději, tak nyní po maximálním triumfu Scuderie Rossini už nemáme šanci vůbec žádnou. Zkusíme z té sezóny vytěžit alespoň co nejvíce to půjde. Tady teďka Bergman nejrychlejší kolo, samozřejmě čtveřice jezdců natlačená na sebe, Molly Fox se nám posouvá kupředu, bojuje tady neskutečným způsobem a předjela snad 5 nebo 6 jezdců a dere se dále kupředu. Nádherný výkon od Molly Fox, která samozřejmě ten ztracený závod se snaží ještě aspoň trošičku zachránit a už se dostala i na body, předjela snad 6 nebo 7, možná 8 jezdců. Neskutečně teď se vyhoupla tím pořadím nahoru, ale ti další jezdci už tam mají náskok. Přesto Molina se bude snažit tlačit, bude útočit a uvidíme. De Graaf se dostal alespoň před Partanena, ale samozřejmě Sharp a Bergman, nezastavitelná Scuderia Rossini, už má náskok příliš velký, než aby se s ním dalo něco v posledním kole tohoto závodu udělat. Dámy a pánové, uvidíme, pojďme se tady přepnout alespoň na Molly Fox, která dotáhla slečnu Flores. Mohli bychom se dostat alespoň na 9. místo, ale jak vidíte, díky obou městcům Rossini, obou městcům Steinmannu na prvních příčkách, to znamená jediné, že klesneme samozřejmě jak v poháru jezdců, tak v poháru konstruktérů. Poslední kola, De Graaf usinál náskok na Surikova, takže protěl cílovou čáru na třetím místě, Molly Fox bohužel nedokázala zaútočit na Flores a díky zatracenému
Pelbounovi, když to mám říct slušně, Verkruizovi, se nám zhatil celý závod. Nebo bohužel tak to někdy ve skutečnosti bývá, ale ta smůla se mi skutečně lepí na paty. Prostě kdyby to přišlo okolo dříve, tak by to bylo aspoň pro Moly lepší, když už pro De Graafa katastrofa, ale takhle to prostě přišlo úplně katastroficky nevhodnám a na ruku úplně všem ostatním, takže jak vidíte, celá ta špička zajela pod safety carem do boxu a pit stop zdarma, takže neskutečné. Je alespoň trošičku pozitivní, že samozřejmě De Graaf skončil před Surikovem, ale Zoe Sharp se pravděpodobně dostane přes oba, si myslím. Takže pojďme se podívat, jak to bude vypadat v tom pořadí. Určitě penalizaci nikdo nedostane, to se po jednom z těch patchů už ve hře vůbec nestává, to jakoby zrušili z té hry, že by nějaký tým použil ty nepovolené součástky, nebo respektive stane se to třeba jednou za sezonu, nebo maximálně jednou za sezonu, nebo za dvě, jinak se to nestává vůbec. Zoe Sharp 18 bodů, Bergman i s nejrychlejším kolem 27 bodíků, to je neskutečná porce bodů pro Scuderii Rossini. Třetí místo pro nás, máme tady drobný pohárek, ale to samozřejmě netěší ani De Graafa, ani nikoho z týmu, ani mě. A přesně jak jsem říkal, Zoe Sharp se dostala kupředu, už je tedy na prvním místě i před De Graafem, i před Surikovem. Bergman je těsně za námi, Molly Fox si drží šestou příčku, Nabil Verkruz teďka ztratil, což je dobře, dobře mu tak, Blbounovi, jenomže zkazil nám tím výrazně ten průběh té sezony. Nicméně, Nekončíme, pokračujeme, máme ještě před sebou XY závodů a stát se může cokoliv, ačkoliv to bude nepravděpodobné, stát se může cokoliv, jenomže i nepravděpodobné věci se ve světě stávají, zvlášť ve světě motorsportu a ačkoliv už Scuderia Rossini má v podstatě jistý pohár konstruktérů, tak přece jenom De Graaf by mohl při troše štěstí bojovat o ten jezdecký titul a to by bylo něco úžasného. Takže dámy a pánové, držte palce, naše bitva pokračuje, nikdo nečekal, že to bude lehká bitva, že to půjde s prstem v nose, Procházka růžovým sadem, očekávali jsme samozřejmě všichni, že to bude těžké a je to těžké, ale popereme se s tím, jak nejlépe dokážeme, jak s osudem, tak s ostatními jezdci, tak s naším vozem a uvidíme. Ještě pohled samozřejmě na naši jezdeckou sestavu po závodě, nějaké to drobné zlepšeníčko. Morálka jezdců naštěstí alespoň 100%. Boss samozřejmě není s tímto výsledkem spokojen, bohužel De Graafovi touhle katastrofou klesla jezdecká forma a to výrazně nízko, až na 3,6, takže to bude trošičku problém. Máme ale zase nějaké penízky, takže budeme moci utratit zase do vývoje a uvidíme. Na další závod už bychom měli mít i nový motor, který by nám měl pomoci, takže doufejme, že to bude trošičku rozdíl, protože přece jenom ten jeden z těch dvou motorů, které máme, byl hodně pozadu, takže tím bychom se mohli dostat trošičku kupředu. Co se týče posádky, opět totálně zničená, skutečně mi připadá, že v této sezóně, nevím jestli to bylo nějakým pečem nebo něčím, ale že v této sezóně ta stamina, ta výdrž klesá těm mechanikům mnohem více, než tomu bylo dříve a dost výrazně. Ale těžko říct, čím to je, jestli se mi to jenom zdá, nebo jestli to tak skutečně. Každopádně, dámy a pánové, další závod nás čeká v Itálii, velká cena Milána, vypadá to, že konečně bychom mohli mít slunečný závodní víkend bez nějakého deště, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Pro tuto chvíli se s vámi loučím, mějte se krásně a u dalšího dílu naviděnou, naslyšenou.